Takže ahoj lidi, jsem tady po druhé. Jestli slyšíte nějaký funěrní, tak to bude celé video. Protože jsem si připravila takovouhle krabičku. Nech mi ty stazy. Aha, ty krabička, takový napsí pomocky. A já jsem si pro vás všechny dala, nemáme tohle, psí pamlsky. A dneska tu jsem s Čárlíkem. Takže jsem tady dneska s Čárlíkem, viď? Pojď ke mně. A chci vám ukázat, co máme za granule a za takový pamlsky. Tady. No, co pro ně mám za nějaké pomozky, co jim dáváme těm našim telátům, ale třeba konzervy, konzervy a něco takového. Jsem prostě nebrala ani ty velký ty a mám to tady v té krabičce od každého jednu, co jsem zatím našla. A je to všechno. Tady to klasně hačo a čeká, než mu někdo dal něco. Uvíj. Já ho vždycky přilákám na nějaký jídlo a já si skočím pro nožky dolů. Protože já mu tady to... Ne, já mu to omyl. Dobře. Takže, škoda, že on nemůže se nahoru, viď? Škoda, že nemůžeš sem nahoru! Jde nožánek jeho. Takže první, co tu máme, jsou granule. A jsou to normálně takovýhle obyčejný. Takže takovýhle obyčejný. A už je papa. Potom tu máme nějaký pamos. Tady ty jsou tvrdý. A já bych řekla, že to je něco jak granula. Čárlíku, vydrž. Poblíž se tady ještě. Bože. No, takže. Takže takovýhle granul. Já bych řekla, že by to prostě granule, co jsem mu před chvilkou dávala. Čali ticho, ale. Prostě, co jsem mu před chvilkou dávala. Ale je to prostě udělaný jak pomasek a v takovýhle kostičce. Sedni. Lehni. Sedni. Tak. A další, co tu máme, aby jsme tady neměli to. Tak tady máme takovýhle kuřecí, to není kuřecí maso, buď hovězí, no asi hovězí bych tak typovala a je to teda takovýhle hovězí masíčko. Ty kupujem fioletu. Já bych mu tady dala jako nějaký kusí. Ježišmarja. Koukejte na to drobeniště, to jsem to tady utírala. Já mu chci dát nějaký malinkatý kusíček. Tohle na chvilku zabaví možná. A další tu máme další tvrdou a to je taková mráko. A to je taková hletera. Zaostří se. No se to nechce zaostřit. No stejně jak předtím, ale je to taková papriková, nebo jak bych to řekla. A co ty drobky tam jako, já jsem vysávala. Pak tady máme ještě granuly a tady ta granule je teda takováhle stejná jako předtím. Jo, stejná jako předtím, ale jenom je takováhle malinkatá, kulatá. No, ty bych někam spadla. Takže je takováhle malinkatá, kulatá. A ty se budeš mít od ostatních, veď bych mohla taky někde udělat video s tam těma, aby se taky takhle napapali. A pak tu máme takový tři druhy, který máme tady ty, jak to jako ukázat. Tady ten a tady ten máme druhý, který jsou úplně v sobě. Pak máme tady ten samotný a tady ten samotný. A my jsme je kupovali dřív, jakože, jak se tomu říká, v
krabičce, ale teďka už jsme měli za 89 korun, tam to stalo asi 100. Za 89 korun teda v tom. Jak se tomu říká? No, asi za stovku prostě v té krabičce a teďka máme v tomhle, v tom pytlíku za 89. Bych mohla někdy udělat taky video, kde to zkouším já jíst. A poslední věc, ano, zase to bude krátký video, a možná další jak předtím, nebo před, nevím. Tak je taková hle granulka. Takováhle, a to je zelenina, to je salát, mrkev a špenát. Takže tak. A to je teda všechno z dnešního videa zase. Někdy udělám, jak třeba to zkouší Joey, nebo ten Jedi, a nebo ten bílej. Jak mají chutě oni? A tady ten tady, to je všechno, protože je můj malý hambral, že? Takže tak, a někdy můžu udělat video, jak to jim já. Fuj. Ale to se ještě rozmyslím. A já nevím, co mám natáčet. Škoda, že mám zahraný komentář, jinak byste mi poradili, co mám natáčet. A já to teďka tady teda půjdu uklidit, tady ty drobky. Jo, vidíte tam, tady ty drobečky, tady musím to utřít a vyhodit. A zase budu natáčet zítra. Jsem tady taky na zemi. A přišla jsem se s váma teda rozloučit. Oni to mě slimačkej. Tady buď. A přišla jsem se s váma teda rozloučit takhle i s pejskem. Čalíkem. Lehni, lehni, lehni! A jak tu kameru, ale? A dělko. No, takže my se s váma tady takhle budeme loučit. Tak jo. Mu to nedám. Doufám, že mě nekousne, nebo mi to strhne z ruky. Tak jo, a to bude teda všechno z dnešního videa, takže ahoj do příštího videa. Fuj, já mám celou umotlanou. Takže ahoj!